Všem milovníkům folkloru a lidových tradic byl určen večer poslední únorové soboty v Moravském Žižkově. Parket místního sálu zaplnili krojovaní, aby předvedli své taneční umění. Ano, tušíte správně, tato noc patřila tradičnímu krojovému plesu. Dnešní ples začal jakoby v 7 hodin, kdy se začali scházet první lidé vlastně. Předtím byla dojeli chase, tady jsme si zkusili jakoby generálku. Hraje nám tady dechová hudba Bílovčanka, takže ti dojeli předtím už, zkusili jsme si to a následně v 9 hodin vypukla vlastně takový hřeb večera, vlastně česká beseda. Nacvičoval to sama už 3 týdny zpátky pan Petr Jilka, tím bychom mu chtěli srdečně poděkovat. Moravský Žižkov patří do mikroregionu Podluží, ovšem pouze zeměpisně. Národopisně náleží k jižnímu hanáckému Slovácku a to se odráží také na podobě kroje. Chlapci nosí takzvané žlutice a nečervené kalhoty. Ovšem některé prvky, jako například pánské vyšívané holínky nebo malované mašle u děvčat, jsou převzaté z podlužáckého kroje. Dnešní ples organizuje Chasa nebo Stárci a to uskupení těch našich mladých, kteří vlastně je to takhle u nás zažitý od co já pamatuju, i když já jsem byl mladý, tak to bylo úplně stejně, takže je to vždycky na těch mladých a organizují si to sami. A jak se folkloru daří tady v Moravském Žižkově? Folkloru se daří, ono je to vždycky takový jako náběh generace, kdy je to skvělý a funguje to perfektně. Pak dojde takový ten útlum a já doufám, že dneska jsme na tom vzestupu. My jsme jakoby zvoleni rok předtím už jakoby na Štěpána. Vlastně 26. chodíme po sklepech, volíme vlastně stárky, vždycky jsou to dva. Minulý rok předtím to vyšlo na nás dva právě. Letos na Štěpána, nebo co byl, vlastně tak jsme zvolili dva další stárky a ty následují vlastně až odhodu, co budou tady vlastně konané v srpnu. A tohle je naše taková jakoby poslední akce, která se vlastně bude konat. A jak se teda v této roli cítíte? Tak já bych řekl, že já jdu teďka po páté v kroji a je to úplně něco jiného, než když jsem šel kdyby minulý rok nebo ty další 4 roky zpátky. Je to, jakože zaprvé je to větší zodpovědnost a určitě víc zorganizování. Co vy a folklor, vlastně o čem to pro vás zejména je, o přátelích, o zábavě? Tak my jsme tady poměrně jakoby v rodinném kruhu v podstatě, protože nejsme třeba chasa jako velkopočetná, jakoby, když to tak řeknu. Takže spíš se tady bavíme každý s každým, jakoby, takže to vnímám spíš jakoby takhle v rodinné atmosféře. Jsme to vlastně kamarádi už jak kdyby od základní školy, takže se známe celkem dlouho a máme vztahy dobré.